Takže vážení přátelé, ještě bych vám chtěl oznámit, že odložené utkání se Sokolem Prešov bude se hráno zde na tomto hřišti 24. listopadu, to znamená v sobotu. Začátek tohoto utkání bude ve 13.30. Takže vážení sportovní přátelé, domácí SK Stářov se ujímá vedení 1-0, když jako správný kapitán načal soupeře Broňa Majer s číslem 10. Takže SK Stářov, Sokol Hradišice, kolik? 1-0. V 55. minutě hosté Sokol Hradešice vyrovnávají utkání na 1-1, když jejich francouzský hráč číslem 10 Kotiš. Takže vážení přátelé, netrvalo to dlouho. V 57. minutě hosté dávají druhý gól, když je hit v branku střílí hráč. Číslo 15, ano, číslo 15, David Novák. Ještě další.
Takže vážení přátelé, 62. minuta utkání, domácí srovnávají na 2-2, kdy šejli z branku střílí nechytatelnou střelou. Hráč číslo 11, Aleš Presl, SK Strážo, Sokol.